Teď. Takže vítáme vás u našeho multiplayeru Let's Play. Mně se to tady zase začalo lagovat. Je to první díl. Točili jsme to sice už jednou, ale to se jaksi nepovedlo. To možná budou nepovedený záběry. No, takže. Říkal jsem, že v tomhle díle budu farmařit. Teda neříkal ve videu, ale... Říkal jsem to tamhle spoluhráči. Jinak to je Sartam 99. I go farming. And you are deaf. OK, nebudeme se rozptilovat. Budeme pokračovat, budeme mít dýňovou farmu a melounovou farmu, protože jsme při těžení našli semínka na to. 1, 2, 3. Ale ne. Ono se tím ničí semínkách, jo. No nic, tak jdeme hledat semínka normální. No to si děláte legraci. Hurá, první. Druhá? Ne, druhá není, pardon, to jsem se spletl. Jo, já se pak vydám. Teď zrovna farmařím, nerušit. Nerušit farmařím. Jdi pryč s tím zapalovačem. Já se ho pro jistotu vemu. To máš zapal. Co zás není slyšet? Hej, to je pěkně nepříjemný. A docela i trapný, hele. Teď zase nejseš vůbec slyšet. Ježišmarja, to je hrozný. A já si zase nezapnu stopky, no do prčic. Ach jo, ach jo. Zesil si by krák. Nejseš slyšet. Foj. Furt nejsi slyšet. Zesil si to. No, už se slyšeš. Už se slyšet docela líp. No to já celou dobu, abys mě ty slyšel. A zase nejsi slyšet. Já už jsem tam dvojitou udělal. Jo, dvojitou. S rudama. Se podívej. Chytrej, našel. Jo, super, přibyli dia. Super. Jinak, co jsem říkal i v minulém díle, budou i redstone návody. Od amatéra. Spíš to budou takový pastičky menší. A ty zas mluvíš strašně potichu. To já taky, hele. Ježiš. Pardon. Jo, vypal. Ježišmarja, to je věcí. Jinak... Příště asi bude nějaký skin od amatéra. Co, jako, proč vypal? Nemusíš, už jsem se nabil držku, když jsem padal. Já mám hrozný lagy. Tak asi bude taky ještě terárie.
videa. No ale multiplayer bohužel nebude, protože neumím udělat Terraria multiplayer server. To je mojí debilitou. Ale zkusím udělat, bude, řekl bych, můj single player. Na to, že jsem dneska začal natáček, tak už hodně plánuju. Podvodní voda, co to je? Aha, takže myslíš prameny. Spodní plameny. Prameny, ne plameny. Už jsem s tebe blbej. Hele! Na co? Jenom, že k ničemu nejsou, ještě v tajtý verzi k ničemu nejsou. Noč by mohl přidat nějaký využití pro inkoust, třeba propisku. Jo, třeba. Nebo dopisy. To by bylo hodně dobrý využití. Nový. No, to si to mám dát úplně do huby. Pardon za ty blbý výrazy. Tady si něco vezmu, udělám semínka z toho, z dýní. Máme 20 dýňových semínek. Je, co mě vykopáváš? A kde se chrápat? Lehni si vedle. Strašák dozelý. Sežeru si montíka. Ukraftím, co to je za výraz, pane bože, kdo to vymyslel, Tatar? Protože hraju s Tatarem, i kdybyste nevěděli. Proto to vymyslel Tatar. Tak to seš dobrý, hele. Výborně, našel jsem kostičku, ta se bude hodit. Tady si necháme povyrůst. Toto. Jo, já mám svůj dia přeenchantěnej. Nevím, ještě z té vesničky. Jinak, nevím, jestli někdo by měl teda, jak jsem říkal v tom videu, zájem o tom pracovat s náma na tom filmu. To jsem tam dával nabídku, kdyby si to nechal dokoukat. Tatare. Dík. Na to... Dík, jo. Hou si vem, hou mám kamenou. Na hou není třeba plejtvat. Hej, já to nechci právě, že pokopaný. Tak jo. Jde na řadu můj diameč. Vidíš, co děláš? Vidíš, co děláš? Tak to spodál. Tím, že chcípneš. Pěstí. Dávám ti pěstí do ksichtu, protože mě to baví. Jak zdrhá srabák. Jo.